Čus, já jsem Erky a vítám vás po trošku delší době zpátky u dalšího fanplaye ze hry World of Tanks a já doufám, že se nám dneska bude dařit. Jak si můžete všimnout, docela dost velký změny v tankách se tady odehrály. Já jsem hrál za kamerou docela dost, vidíte, že mám i skoro 200 000 stříbrných. Už nemám 300 zlatých, ale jenom 253, protože já konvertuju zkušenosti. Myslím si, jako, že se to docela hodí. Akor teďka ty tanky nejsou nějak na ty zkušenosti náročný, takže si myslím, že je to docela vhodný. A já vlastně už můžu prodat tady ten T3HMC, dobrý. Jinak hnedka na začátku bych chtěl zase zmínit, že jo, aha, oni jsou ve slevě, proto jsem ho neprodal. Dobrý, v pořádku, sorry, omlouvám se. Vezmeme si T60, protože s tou je docela sranda. A hnedka na začátku bych chtěl zmínit, že se jedná pouze o fanplay, takže bych nerad, aby se v komentářích objevovaly komentáře typu neumíš to, běž hrát Lego, běž hrát Minecraft nebo něco takového, protože já to hraju čistě jenom pro srandu, nejde mě o nějaký žádný extra velký skill, chci se jenom pobavit, trošku se odreagovat od Minecraftu a myslím si, že tady na Zaplay World of Tanks nikdo netočí, je to skoro samý Minecraft, tak jsem si řekl, že sem naflákám nějaký World of Tanks. Samozřejmě, pokud chcete vidět víc dílů nebo nějaký Minecraft ode mě, tak se mrkněte ke mně na kanál, odkaz najdete v popisku videa. Jinak, minulý díl tady neměl nic moc extra velký shlídnutí, ale na cokoliv měl shlídnutí, měl dost lajků, ten poměr byl docela dost v pohodě. Takže za to vám děkuju, jsem jako s tím spokojený. A já jsem s ním trošku počítal, že moc lidí se právě na to vodko nebude dívat, jsme si odřeli pás, nevadí. A já vždycky jezdím tady ze strany, já to neumím hrát z prostředka, ne jako že bych to nějak jinak uměl, jo, ale přece jenom líp se mě hraje, a on už si jel, líp se mě hraje takhle ze strany, jo. A když tady nikdo nevěl, tak já to rovnou rašnu, tak se rozjeď, takovej. Už tady ten tank, on je jenom pro dva lidi, jo, to je jakože takový nepříjemný. Pojď, zaměř tam, pal. Neprorazili jsme pancíř. To je nějaký to je Československ nějaký. No tady, tady na ty jakoby, na ten německý styl tanků, abych byl pravdu, abych jako byl přesnější, tak ta T60 není moc účinná, no. Na Američany a na Rusáky to je úplně parádní. Ou, jsi byl tady, jsem si tě vůbec nevšiml, to bych vyjel dřív. To jste mi někdo měli říct. Ou, jsem to podržel až moc dlouho. To je drama, tak to mě nevyhovuje. Já vůbec jsem zklamaný, že nikdo nevyjel takhle do strany. Že jsem to musel dneska takhle ze začátku rašnout a potkám tady takovýhleho. Co ono to je? Panzer 2? Jo, proti těm Němcům tohleto dílo je takový strašně, řekl bych, neúčinný, ale tamhle. Na dálku ne. Pojď. Ještě to musíme vydržet. Nabíjej, strašně dlouho to nabíjí, to mě štve ne. Tak, jinak. Ty vogo. Ne, krejte mě, ajajaj, oni mě zničili. Motor nebo pás nebo něco takového a já už jsem se nestihl vrátit. Nevadí, trošku nepovedená bitva, ale i to se ve vodku stává, to tak je prostě. A dneska ani včera, já mám úplně nějaký špatný dny, vůbec v ničem se mě nedaří. A rád bych si vzal, já teď úplně nevím, který tank bych si vzal, ne, nejradši. Asi tadyhle ten T-56 stíhač, americký stíhač tanků. A klasicky si zase dneska dáme tak 3 bitvy a bude to v pohodě. Myslím si, že to bude dílka videa akorát. Ještě chci dneska natočit Minecraft na můj kanál a možná ještě video z nový série. Ne, takový docela špatný matchmaking, nemám radost.
Matilda tady a ta je u nás, tak dobrý. A oni mají Hezry. Na Hezry bacha. Na Hezry bacha. To jsou hodně nebezpečné tanky. To už jsem se naučil. Mně se líbí tady ten dělostřelec. Já mu vždycky říkám Panzersuffle. Jak tam má Panzer SFL. Nevím, co to znamená konkrétně, ale říkám mu ten Panzersuffle. No. Pět konventérů. Covenanter. Já říkám konventér, on to je Covenanter. Jinak omlouvám se, vůbec nevím, jak se ty názvy těch tanků nějak vyslovujou, nevyznám se v tom. Ale tak snad mě tomu odpustíte, no. Tak a tady já to teda vemu zprava. Než se tam sice doplížím, tak to potrvá. Ale zase musím, asi když mám stíhače, tak by bylo vhodný buď to tady, ale tady bude dost lidí. No, hodně jich jede zprava. Tak já pojedu s nima, protože když nás tak třeba pojede víc, tak to tam projedeme a obsadíme je a bude to v pohodě. Ale hodně nás sem jede. To se mně už dlouho nestalo, že by tudy jelo tolika lidí, jo. Vždycky všichni jezdili středem a já vždycky jeden nebo dva jsme jeli tudy. Ale dneska teda po klobouk dolů, to jsem překvapený, protože já jsem toho názoru, že tudy to funguje nejlíp. A já si zajedu, doufám, budu doufat, že neprojedou zprava, jo. A budem číhat. Ono to chce trpělivost, no. Přece jenom v těch nižších týrech to je fofr, ale čím vejš se dostáváte, tím víc trpělivý musíte bejt. A to já většinou neumím. A pak takhle střílu. No, teď jsem se prozradil. Super, super. Tak to jsem neudělal vůbec dobře. Já říkám, dneska ani včera se mi nedaří. Vůbec, vůbec. Nechápu proč, jestli mám nějaký špatně postavený hvězdy, nebo tak něco. Ale vůbec se mi nedaří, tak zkusíme prolomit smůlu tímhletím tankem. Šaredným. Se nelíbí ta kopule. Ale to je jedno. A já doufám, že tahle bitva už se mi bude dařit. Matchmaking v pohodě, takže nemuseli bychom umřít okamžitě a trošku si začnu dávat pozor. Takže doufám, že mě to vyjde. A když ne, tak ne. Jak říkám, prostě stávají se i horší věci, že jo? Bitva za půl minuty. Pan ze 4A, takový velký už. Má 270, já mám 200, no. On je to střední tank, aha. A třeba tamhle ten, médium 2 má jenom 190. A je to středák. A já jsem jenom lehoučkej, ne, určitě. No. Lehoučkej. Tak jedem, čup, jedem. 3, 2, 1. Ale určitě to zase vezmu zprava. Zase nepojedu středem. To bych umřel úplně okamžitě. Já to vemu zprava a trošku jinudy. Teďka máme zásobníček, takže si můžeme dovolit třeba i trošku na kratší vzdálenost bojovat. Myslím si, že to nebude na škodu. Vemu to takhle tudy a vemu to hodně, hodně doprava tentokrát. Takže uvidíme, jak se nám bude dařit. Jede tady se mnou tadyhle ten obr zlobr. Takže nejsme v tom sami, což je jedině dobře. Ale on mě odřelak. To nemám rád. Ještě, že nemáme maskování. To bych pak byl docela agresivní. Tak. A budeme číhat. Budeme číhat, protože lesky s tou vybouch. No, tak. Jsem se chtěl taky předvíst, ale ono to nejde asi bouchnout. Jsem si... Oh. Podrazilo se, no. Zas, na ty německé tanky prostě podle mě nefungují kulomety. To je můj osobní názor, že na německý tank nefunguje kulomet. Jo. Nebo aspoň ne ze předu, tak, budem takhle. Budem konkrétní, ze předu to nefunguje, protože já jsem k němu byl bokem a on mě krásně prorazil. Já si myslím, že jsem mu ani poškození nějaký extra velký nedal. A jestli jo, no tak dobrý, ale osobně si myslím, že ne. Zkusíme to tadyhle takhle, jestli...
ono v těch oknech, když máte ten kulomet, tak je to dobrý, že můžete střílet a prostě... Ano. No. Tak nic. Tohle to se taky vůbec nepovedlo, zkusíme to malinko přizvednout a já odsaď mizím. Já odsaď mizím, tamhle ten po mně jde, výborně. Oh, jenom jich je víc, tak já mizím, tady nebudu. Jakých je na mě víc, to je přesila. To je pak, no, to je trošku rasistický vtip, ale... No, znáte ten vtip o tej férovce, ne? A oni po mně jdou, prostě ne. Tyjo, kolik jich tam je? Počkej, tak já vyšlu SOS. Jeden z našich pásů je poškozen. Oho. Hej, těch je strašně moc. Já zkusím tady zmizet. Ale, nevím kam. Střílej. Aha, tak já jsem neměl domířeno na něj. Že on mě zničí, že jo? To bylo úplně jasný, já už bych ho ani neujel. Já to říkám furt, dneska mám extra ultra smolnej den. Nechápu, čím to je. No, samá porážka, když se podívám na služební záznam, tak tam už nebudu mít ani 500, jak se znám. A tady s tím tankem jsem nejel, tak zkusíme dneska ještě té 70 a to bude určitě poslední bitva dnešního let's play, protože, jak říkám, dneska se mi nedaří, ale se mě to na nervy trošku, no. Když to natáčím, že mě spíš jde o to jako, ne jako že bych prohrával dobrý, tak to se stane, ale opět jo, podívejte se na ten matchmaking. Hrůza, co já mám dělat proti pětkovým tankům, to je prostě špatný. Toldy, nesnáším ty toldy, oni jako vypadají dobře, to neříkám, že ne, kde pak ho máme toldyho. Tady žádnýho nemám v blízkosti, nebo ho nevidím, tady. No, to si teda neprohlídnem. To je jedno, ale prostě podle mě to je tank úplně k prdu, no. No a co já tady na té mapě mám dělat s tím, no, s trojkovým tankem, s té 70. Tady samozřejmě, že jo, určitě kávečka, no, KV1S ještě k tomu. Ale to je jenom s náma, tak v pohodě, no, oni mají KV1, ale tak to mě trefí jednou a je po mně prostě. Churchill ne, ten má slaboučký dělíčko. No, se podívejte proti těmhle krávám velkým. S takovýmhle pidižvíkem, no. Se můžu vydat tudy, protože nemá cenu tady čekat, já bych je neprorazil. Takže já to zkusím třeba obět a pomoct kepovat. To je tak jediný, co já v dnešní bitvě můžu dělat. Říkám, na mě se nějak přilepila smůla, první bitvy se mě úplně nehorázně dařilo. Jak na mém kanále, tak docela i na Zaplay, to bylo v pohodě, ale potom to bylo hrozný, no. 48 tisíc těch bitev, no, tam ani nestřelím, jako no. Ach jo, já jsem zklamanej, no. Jo, no to bude nakonec 3600 bitev, ne 48 tisíc bitev. Kam koukáš? Hele. Ale dobře. Akorát, že on se na mě jednou... Ne, dobrý, hele, dobrý. Dobře, ještě jednou. Jo, ono už je po něm. Dobrý, tak já couvu, protože jak vidíte, ani nevím kdo. A už je skoro po mně, jo. A hele, jak mě trefili hezky. Tak já chvilku počkám, až to tam nějako... Aha, tak já budu takový jakože odstřelovat z dálky. Dobrý, damage jsme si dali aspoň v dnešním díle. To neříkám, že ne, ale proti tamhle tomu jako... No, mám dělat co? Tadyhle pustíme, tadyhle z toho bazungena, jeď. A tam nejedu. Já se bojím. Já zkusím přežít tuhle tu bitvu, jo. To bude náš cíl, přežít tuhle tu bitvu. Jak se to vypadá to, že smrt se blíží, sakra. No, ten už ho tam tlačí. Toho já nepropálím prostě, to je jasný. Teď ji chytnu tamhle ze zadu. Oh.
poškození zastaveno. Vůbec nevím, no, to bylo jasný. Že tamhle by mě zase trefil určitě on. Dobrý no, tak já se mrknu, jak dlouho natáčíme zhruba. Tak dáme ještě jednu, když se nám nedařilo, tak dáme ještě jednu. Ještě jednu z té 60 a doufám, že tentokrát se nám bude dařit, že nebudeme muset nikde ujíždět. A tohle to už je fakt poslední bitva dnešního let's play, protože opravdu smoldej den, hodně smoldej den dneska. A to je jedno, to se stává. No, matchmaking nám zase nepře, jsme úplně ve spodu, jsme mezi trojkama, ale tady se to ještě dá, jo, to je v pohodě docela. To furt, to není nejhorší, fakt, když máte trojku a jdete mezi pětky, tak je to horší, než když máte dvojku a jdete mezi trojky. To je prostě jasný, tak to prostě je. A já přemýšlím, kudy se vydám. A viděl bych to takhle tamhle tím směrem, když to ukážu na minimapě, tak je to nějaká D7, tak někde tam, tady z toho směru. Když jedu z toho druhého směru, tak se vydávám tadyhle dolů na ten ostrůvek, na H2 zhruba, podle minimapy, souřadnice H2. Ale tady z toho směru jezdím úplně opak, no, druhou stranu. Většinou se mi daří, ty vole. Většinou se mi daří, ale někdy tam přijede takové množství tanků, že se to nedá. A zase jo, jedeme ve dvou, možná přijede ještě tamhle ten z prostředka vesnice, ale o tom pochybuju. Takže tady jsme dva, takže já tady můžu akorát potom oznámit, jo, jedou, můžete se vrátit. Ale no, dobrý. Do tanku je opět tady uprostřed mapy, což je dobrý. Takový ty nejhorší, taková ta nejhorší značka tam je. Oh. A tady už na mě čeká nějaký Panzer S-35, ale máme dobrý kulomet. Máme to zase. Jo. Pojď. Ne, já to chci přežít, prosím, prosím, přežít to chci. No, tak jsem to nepřežil. Ach jo, dobrý, tak já vám děkuji za zhlédnutí dnešního let's play, protože jestli jste se vydrželi koukat, tak to klobouk dolů, protože tohle to byla katastrofa. Každopádně, jestli chcete vidět další díly, nezapomeňte dát like, určitě se mrkněte na můj channel a čus.